Já jsem velice rád, že jsem koaličním kandidátem v těchto volbách. Protože koaliční spolupráce, to je podle mě to nejdůležitější, co nás teď čeká. My teď budeme svádět zásadní boj vůbec o charakter tohoto státu a k tomu se prostě musíme spojit. Já jsem prožil v nesvobodných časech polovinu svého života a nerad bych tomu přidal byť jen jeden jediný den. Je to člověk s uměleckou duší, s velkou racionalitou, je to člověk nesmírně pracovitý a já jsem moc rád a chtěl bych za to poděkovat Pirátům, chtěl bych za to poděkovat TOP 09, že prostě s námi sdílí ten názor, že David Smoljak je dobrý senátor, že do toho senátu patří. Senát opakovaně v tomto volebním období ukázal a já věřím, že ještě ukáže, že to je ta pojistka demokracie a já věřím, že i ta naše společná nominace je dobrým signálem, že si té práce vážíme a kam bychom chtěli, aby ten Senát v budoucnu směřoval. Já moc oceňuji, že tím klíčovým tématem, kterému se v Senátu věnuje, je právě svoboda médií. A snažíme se všichni, seč můžeme, bojovat za to, abychom prostě nepřišli o ten jeden z základních důležitých pilířů, který veřejnoprávní média představují, a my proto uděláme maximum, aby tomu tak bylo. Ale já věřím tomu, že David uspěje, protože si prostě myslím, že Davidovi Smoljakovi Senát sluší a David Smoljak sluší Senátu, takže hodně štěstí.